Čau lidi, moje jméno je Morgan a já vás vítám u dalšího dílu z čarovného Minecraftu. A co budeme dneska dělat? No opět se určitě podíváme do Twilight Forestu, protože nám to zbývají, pokud vím, nebo si takhle vzpomínám z hlavy, tak asi dva bosové, ten Lich King a ještě Naga. Ta druhá mrcha, jo, Hydra. A na tu se půjdeme podívat. Minule, jak jsem ukončil ten díl ve Twilight Forestu, tak jsem si vytvořil úplně celou mapu, jsem obletěl, aby se nám celá vytvořila. Takže teďka přibližně víme, kde co je. A takže to se tam dneska půjdeme podívat. Já se na ně vezmu nějaký ten crossfire. Udělal jsem si meč novej. Nově jsem se ho vycraftil, hodil do kovadliny. Stálo mi to sice nějakých 38 levelů, ale díky ty XP farmě, co mám, takže to bylo celkem rychlý. A takže tak. A předem se chci omluvit, že ve středu nebylo video. A teďka nejspíš taky nebudu. Počkejte, teďka to řve. Že teďka v příští týden nebudu, protože jsou Vánoce. A já si to chci pořádně užít, takže uvidíme, jestli třeba hnedka po Vánocích začnu točit, anebo až třeba po novém roce, no uvidí se každopádně. A jinak, jak vy si užíváte Vánoce, když tak napište do komentářů. Já si to zatím celkem užívám, sice klid teda není, jak se říká, svátky klidu, ale tak zatím se teda přežít. Ve škole se už neučíme naštěstí, je teďka zrovna pátek 20:49. A já pro vás ještě točím video na zítřek, což je pátek, no. Já jsem si chtěl ještě něco vzít. Udělal jsem si ty Naga Skill Leggings, takže máme větší protection. Ale možná by se nám hodil super botáž, no. To jsem dobře napsal. To jsem to chtěl vzít. Tohle to budeme potřebovat hlavně, protože by to na mě mělo co nejvíc účinkovat, mám takový pocit. Máme koníka našeho? No jo, máme. To budeme dneska hlavně potřebovat. A ještě předem říkám, že to bude kratší díl. Je možné, že to bude i 5 minut, 10 minut. Já prostě fakt teďka nějak moc nestíhám. A už jsem celkem unavený. Možná to je trochu slyšet na mém hlase. A jsem možná trochu nachcípaný, nevím. Prostě za zima venku teďka začíná celkem zase mrznout, takže doufáme, že brzy napadne nějaký ten sníh na ty Vánoce, aby to mělo tu vánoční atmosféru, jak se říká. Ale já jsem chtěl jít do XP farmy, ne, nechtěl. Proč tam chodím? Jinak než jsem pustil nahrávání, tak asi, já nevím, jestli hodinu předem jsem tady dodělal, no, nedodělal úplně, jak tak koukám, protože jsem si šel pro tu Sekiro a potom jsem to zapomněl dodělat, no jo, už si vzpomínám. Takže takhle potom vypadá ta cesta, ještě tady budu muset udělat tohleto, protože ta hlína tam vypadá hnusně. Což je divný, že tady to není, ale najednou tady jo. No, asi jsem to nějak nedomyslel, když jsem to dělal. No každopádně skáčeme do Twilight Forestu. A doufáme, že tady mapa bude fungovat, jo, funguje perfektně. A jak vidíte, jak jsem to celý obletěl a přesně tady tím směrem, jak se koukám, tak by měla být ta Hydra, což je tamhle to červený, jak to nazvat, teritorium, možná, nevím, jak to přesně nazvat, ale asi tak přibližně. Teritorium je dobrý název pro takový místo, že si vezme našeho Pegasína. A teďka by se to nemělo správně čistě teoreticky lagovat, protože jak jsem si to všechno obletěl, tak by to mělo být rádoby načtený, prostě vygenerovaný, no. A jak vidíte ty stromy, tak jsem zjistil, čím to je. Je to tím, že jak vyšla nějaká novější verze, myslím Twilight Forestu, tak se ty stromy nějak podělaly, ale když letíte do nově vygenerovaného světa nebo prostě části, tak tady vidíte, že ty stromy jsou. Takže to není zase taková škoda, stejně ty stromy nikdo nepoužívá. Nebo já jsem je teda aspoň zatím nikdy nepoužil. A ani je asi nejspíš nepoužiju do budoucna. No. Takže tak asi. Každopádně tam za chvíli budeme už. Já nevím, proč ten Pegas letí tak pomalu, přitom jo, nemáme haste na těch botách. Ono podle mě, i když máte haste, tak by to mělo být o něco rychlejší než to. A co pak to máme tady? Tady to vypadá na nějaký kopeček. A vypadá to na nějakou těžírnu možná. Ale to si nechám zase na offscreen všechno. Jinak už brzy snad začnu stavit ty hradby, co plánuju celou dobu. Krát pořád nevím, jak budou vypadat. To bude asi nejhorší a chci postavit metro do endu, což bude taky takovej. No, budu mít co o prázdninách dělat, takhle to řeknu. Ty dva týdny nebo kolik to máme času. Volna, asi tak no. Letíme blbě, ale každopádně musíme letět tímto směrem. Tímto směrem. Jinak chtěl jsem se pokusit třeba o prázdninách udělat stream, ale Twitch, nevím, poslední dobou mi nějako blbne. Nechci se mi vůbec načítat žádný videa, takže nevidím ani to svoje, jestli to běží nebo tak. Takže to ještě zkusím když to pořešit.
A kdyby to vyšlo, tak bych vám dal když tak nějak vědět pomocí nějaký videopozvánky nebo něco takového třeba. To se ještě všechno uvidí. Co je tady to za stromy? Jo, to jsou tyhle ty ošklivý. Fuuu, ty nikdy nechci vidět. Magic map. A už tam za chvíli budeme každopádně. Měli bychom za chvíli tady vidět takovou hru a nějaký načítání nových čanků nejspíš. Že se to trochu lagískuje. Ale to by nám nemělo zas tolik vadit. Tady už je ten jenačí biom. A za chvíli bychom tam měli být, jo. Tady už někdy přistaneme. Třeba tu. Tady jsou takový pastě nástražný, nebo já nevím, co to je přesně, ale furt je to oheň každopádně. Že toho koně radši uklidíme. A jak si z něj leze? Já si pořád nedokážu zvyknout na tu starší verzi. Že v nový 1.7.2 nebo od 1.4, nebo kdy byly přidány ty koně, se tam vystupuje shiftem? Nebo Fkem? Teďka už si nepamatuju taky. Kokos. No. Jdeme na věc. Proč mám tady, aha. Tady bylo z toho, z Towncraftingu strom, ale jak se nám opadal a nebo není akorát vidět, moment. Máme tu sekiru? Máme. What? Oh, ok, radši to nebudu pokoušet, půjdu radši pryč. Nechápu, k čemu je tady toto, to jsou asi jenom nějaké opuštěné stavby, které tady kdysi rádo by byly. A tady už máme tu naší hydru. Ta fluš je takhle daleko, ten oheň, jo, jste se zbláznili. Já zkusím nabít svoji kuši a střelit po nich. Aha, ok. Tak zkusíme normální luk. A ono to nic s tím nedělá totiž, to je ten problém. Hopla. Tohle ještě bude zábavička každopádně. Zkusíme na ně takhle ten oheň. Jo, musíme na ně asi odrážet ten. Něco jen každopádně celkem žere. Teďka možná chvíli nebudu mluvit. Ne, zombíky hlavně ne. A ty tady děláš co? Šup. Moment. Zkusíme to ještě jednou. Do hlavy to nejde. Do těla taky ne, takže jsou odolní proti tomu. Jasně. Když zkusíme takhle zblízka. Jo, mečem jdou. Tak to, alespoň že tak. A tak tohle to bude na dlouho. Hopla. Potřebuji, aby po mně stříleli. Bude to rychlejší dost. Když to na ně teda odpálíme. Hopla. Trochu se mi to nepovedlo, všechno jsem to přestřílel. Proč jsem hořel? Aha. Ach jo. Proč se nedokážu střelit na ně přesně? Pěkně. Prostě je spálíme úplně. Co nejvíc, oni mají celkem málo HP, když se to takové. A tam bude flusa oheň. To nechceme. Kam to fluše? Tady byl ten ogr, aha, už není. OK. Ne, neflusej to. Já potom jen nechci flusací ligu. Co ty jdeš jako dělat? Chtěl mě asi kousnout nebo něco. Jasně, už vím, jak to uděláme. Až oni budou flusat ty kuličky nebo co to je. Tak budeme hnedka na ně útočit, protože by jim to mělo dát větší damage o mnohem. Uvidíme, snad to tak bude. Tak pojď jiný, srbíci. No. Jo, jak jsem si myslel, no, dává jim to větší damage. Takže to budeme dělat pořád asi takhle. No, si myslím. Tak. Někdo další flusací ligu? No, pojďte nej, srabíci. What? Jaj. No. Jedna hlava je dole, super. To jsem ani nevěděl, že jde. Jaha, vyrostla mu další, ok. Dokonce 4? The fuck? To jsem si zrovna moc nevychytal, co? Najednou to má 4. Ne, skeletone, ty táhni. Já mám na sobě thorns vlastně, co? Ale teďka budu hořet do haleluja. Ne, táhni.
Už má jen 35 HPček. To musíme dát. Opla. Tak tohle to by mohlo být ale špatné pro... O, dobrý. No, má už jen 34 HP. A Hydra je zdolána. Tak koukáte, co? Srabící. Wow. Pěkně se rozpadá. Tak a je to za námi. Tam jsou ogrové. Koukám, že tam je... Hele, spadla na mě, co to? Hydra Shop. Oh yeah. A Fiery Blood. A dokonce diamanty. Ale ty jsou spíš to ogra. Mám takový pocit. Říkaj, co se dá dělat z toho Fiery? Já vím, že už jsem to někdo... Fiery Ingot a z toho se dají dělat... Jo, jasně, Fiery Aura. To mě zajímalo, co to dělá ta Fiery Aura. No, každopádně to někdy zjistíme. V dalším díle třeba například. Jo. Já nejspíš doletím... Hej. Au, on mi dal poison. Šmejteren. Co? Takhle se nemě troufat. Šmejdi. To bych moc nedělal. Takhle bych si moc nedovoloval. To tak řeknu. Mám tady cvrčky nějaký na tom. No, nádhera. Doletíme domů a ten díl nejspíš ukončíme, protože netuším, co dělat. Pokud máte nějaký nápady, co bych mohl dělat, tak mi napište do komentářů, já určitě budu rád. No a uvidíme, jak to vyjde s těma streamama, když tak bych je... Hele, mese. Moment. Právě jsme našli... What the fuck? Hej, táhněte pryč mušky. A ty taky pavou, česko. Tenhle spavner zničíme a tady je truhla. Fire protection, no, lepší než nic. Nikdy nevíte proč... Nikdy nevíte, prostě, takhle to řeknu. Tak letíme domů rychle. Musíme si sehnat rychlejšího koně, nebo já nevím. Oni se dají potom dělat ještě jiný koně, na ty se taky podíváme. Myslím, že tam jsou potom i různobarevný, modrý, růžový a tak dále. A měli by být rychlejší. A nebo si sehnat do draka, akorát, že to asi jen tak skrz portal nedostanete, má takový pocit. No, ale díky tomu incidentu s tím savem, no, co se dá dělat. A ještě se pokusím v tomhle tom díle, když už, tak vám sem zkusím hodit save, pokud to půjde, nebo na ulož toho hodím, alespoň teda. Bude to jenom složka saveu, ještě tam mám myslím z kreativu save, kde jsem zkoušel stavit tu bránu, takže tam toho moc nebude, doufám, že to stihnu teda s tím uploadnout nějako, popřípadě to tam dodám do toho popisku, takže asi tak. Takže budete moci hrát i na mém saveu. A když tak potom na Facebooku mi můžete posílat i třeba obrázky, že jste tam něco udělali. To by bylo celkem perfektní. Podle mě. Aspoň byste mi ukázali, co mám stavět. Jo, moment. Dostanu se tam takhle? Je to ono vůbec, ten portál? Ale snad jo, mělo by to být takový kousek od těžírny. Nebo tam, kde jsem těžil, alespoň teda. No. A tě na mě vyschlí pěkně v krku. Což není moc dobré pro mě. Ještě potřebuji zítra mluvit, alespoň. Ve škole. Tak jo, ale jsme tady dobře, naštěstí. Pojď asi zpátky do omelutu. Zpátky. Tak, nice. Už buď v klidu pěkně. Skočíme si zpátky, šup. Tak a taky někdy uděláme tu ender trapku, snad někdy teda. Potřebuji vlastně hodně toho ironu, proto jsem ho těžil, já už si vzpomínám. No, každopádně tohle pro dnešek bude ode mě vše. Pokud tohle je poslední video, tak vám přeju pěkný Vánoce, ať si užíváte svátku a tak dále a hlavně to nepřežijte na nový rok. Takže zatím se mějte a zatím čau.